Dobrý den, vážení diváci, zdravíme vás z našeho studia. Dnes bychom vám rádi představili našeho hosta. Je to pan inženýr magister Boris Latýn. Dobrý den. Dobrý den, ještě jednou. A pane Latýne, sešli jsme se tady dneska, aby jsme popovídali nad některými tématy. Vy, co byste o sobě řekl divákům na začátek? Tak nemusíte mě oslovovat pane inženýre magistře, normálně říkejte pane Latýne, i když já jsem vystudoval, nejsou to žádné šméčkové tituly, ale prostě ekonomická fakulta Masarykovy univerzity a fakulta informatiky té samé univerzity v Brně. Takže tak, něco dalšího. Mě celý život jsem se pak zabýval informatikou i ekonomií, tak nějak mě to vycházelo, i když tou informatikou daleko více, informačními technologiemi. Dokážete nebo chcete to ještě nějak blíže divákům přiblížit, aby měli možnost nahlédnout do podrobností? Takže zabýval jsem se nasazováním informačních systémů, hlavně pro řízení vztahů se zákazníky, pro velké společnosti. Například jsme nasazovali tyto systémy pro BMW a Mercedes. Později jsem pracoval pro japonskou nadnárodní společnost Konica Minolta, kde jsme implementovali systémy v evropských zemích i v Asii, to znamená Japonsko, Čína, Turecko. Tam jsem získal hodně zkušeností, co se týče mezinárodních vztahů, protože museli jsme se domlouvat s Němci, s Italy, ale i s Číňany, s Japonci. A každý ten národ je prostě úplně jiný a také k ním potřeba přistupovat. Nejsou na jednotlivé národy určité šablony, které by platily pro všechny. No a zajímavé bylo například, když jsme v Šanghaji šli s japonským kolegou, s čínským kolegou a tam bylo počítadlo počtu obyvatel lidí na planetě Zemi, tak jsme na to tak civěli, že tak řeknu, a najednou se ten Japonec otočil na Číňana a řekl mu, za to můžete vy, a ten Číňan, ale já za to nemůžu, co jako mám dělat, jo? A když takové už, zážitky. Když už o tomto se bavíte, jak třeba vnímáte postavení České republiky nebo Evropy v porovnání s Japonskem nebo Čínou? Tak z hlediska teda myslím vašeho povolání. V Evropě toho pořád spousta funguje. Máme tady totiž tisíciletou tradici, která funguje v tom evropském prostoru. Bohužel poslední dobou se to dost nahlodává. Já bych až řekl, že to degeneruje. Protože mladí lidé se odnaučili pracovat a odnaučili se chtít něco více, než mít jenom plné břicho. Mělo by se to vrátit do doby těsně po sametové revoluci, to znamená do začátku 90. let, kdy si pamatuju jako malé děcko v podstatě ten hlad potom něco dokázat, něco vybudovat a tu svobodu, kterou jsme tehdy měli. Dneska už ji nemáme, protože dneska to pohltila, já bych až řekl, nová totalita, liberálně demokratický názorový proud a každý, kdo má jiný názor, tak je nálepkován a vystrkován na okraj společnosti. Myslíte si, je tady vůbec v České republice potenciál tyto věci změnit? Tak navrátit se k některým těm starším dobrým zvykům, kdy jsme byli technologickým gigantem Česká republika, kde se u nás vyvíjely technologie, byli jsme soběstační. No to bylo Československo, to nebyla tak, ano. Česká republika. Říká se, že dneska už jsme jenom pouhou montovnou. Myslíte si, je možný znovu vybudovat vlastně ten průmysl tohoto charakteru, tak jak to bylo dřív? Je to možné, protože máme tady stále velmi kvalitní technické vysoké školy, které produkují kvalitní inženýry, kteří se uplatňují po celém světě. Pochopitelně dnes hlavně v anglosaském světě, tím, že ti lidi se od malička učí anglicky, tak vlastně náš systém je vychová. No a ti anglosasové si potom jenom vezmou toho hotového člověka a použijou ho někde u sebe, což nám nepřináší bohužel žádný užitek.
Ale ty kvalitní lidi máme, je potřeba jenom vytvořit jim podmínky, aby zůstali u nás a neodcházeli. Máme v tomto určitě velkou těžkou konkurenci. Myslíte si, že by Česká republika nebo Evropská unie měla chtít porazit Asii nebo Rusko, jak dneska hodně rezonuje veřejným prostorem? Jak to vidíte? Třeba dneska spojení Ruska a Asie, Číny, spojení Asie, Číny třeba s Maďarskem, kde Čína chce investovat miliardy financí do třeba automobilového průmyslu a vypadá to, že to bude jenom začátek, protože jednají třeba i o infrastruktuře, kterou by měli v Srbsku, v Maďarsku nějakým způsobem jako vyrábět či provozovat. Jak vy se na to díváte? No tak Čína je velmoc, to jako o tom není žádná diskuze. A to, že některé země, které mají, řekněme, samostatnější vlády, než je ta naše, tak oni chtějí využívat ty výhody spolupráce s Čínou. Protože vždycky je lepší spolupracovat s celým světem, nebo pokud možno s co nejvíce zeměmi, než se omezit jenom na nějakou, než nějaký fragment světové populace. My máme bohužel dneska vládu, která je naprosto servilní vůči Evropské unii a Spojeným státům, jenomže význam tady toho kousku světa klesá, kdežto význam Číny a Asie stoupá. A když se budeme omezovat prostě jenom na ten západ, když to tak řeknu, tak nemůžeme se rozvíjet tolik, jako když se nějaká jiná země zaměřuje na celý svět. A dokonce nemáme výhodu ani v tom, v té orientaci na západní trhy, než třeba to zmíněné Maďarsko. Protože Maďarsko má více možností a ty západní firmy, aby v něm uspěly, tak mu musí nabídnout něco navíc než u nás. Protože u nás to mají jisté a můžou tady prodávat předražené výrobky. Když to v Maďarsku musí jít například s cenou dolů, protože tam konkurují s čínskými a s ruskými společnostmi nebo třeba s indickými, to je jedno. Taky jsem zvědavý na tom, když už se bavíte o té kvalitě, dnes pořád slyšíme názory, že co je čínské, je nekvalitní. Já sám osobně si myslím, že už to dávno neplatí a zrovna když jste teď tady povídal o těchto věcech, tak mě napadlo třeba, že by bylo zajímavé vidět, jak Číňané třeba staví dálnice, protože víme, jak dlouho se u nás staví dálnice a víme taky, v jaké kvalitě, že po chvíli se ty dálnice zvlní a pak zjistíme, že jak byly postaveny na nějakých odpadcích a podobně. Myslíte si, že ta Čína a pravděpodobně asi bude umět stavět ty dálnice levněji a kvalitněji? No. Je to dobrá investice s tímto směrem? Já myslím, že je to chiméra o tom, myslet si, že Čína dneska není technologicky vyspělá. Podívejte se na automobily z Japonska v 50. letech. To bylo považováno za absolutní šrot, velmi nekvalitní automobily. A potom v 90. a 2000. letech už ty japonské vozidla byly nejkvalitnější na světě. No a stejně tak to je s tou Čínou. Dneska si koupíte auto na úrovni Škody Octavia z Číny a nestojí 1 milion korun, ale 400 tisíc korun a je stejně kvalitní. Když se podíváte na tu vámi zmíněnou infrastrukturu, podíváte se třeba jenom na mapu, tak zjistíte, že síť dálnic v Číně je hustší než dálniční síť v Německu. A to na 30x40x větším prostoru. Číňani skutečně vybudovali infrastrukturu, už ji mají, vybudovali i infrastrukturu vysokorychlostních železnic. Takže teď už jsou snad nejlepší na světě, tuším. No, oni už jsou ve více věcech nejlepší na světě. Jo? Když si vezmete, přistáli na odvrácené straně měsíce, to se ještě nikomu nepovedlo v tom vesmíru,
dohání, nebo v některých oborech kosmických jsou už napřed, všemi ostatními mají svoji orbitální stanici, multimodulovou. To taky nemá nikdo, protože Mezinárodní kosmická stanice je hlavně teda americko-ruská, plus jsou tam další země, Kanada, Evropská unie, Japonsko. Je to tak nějak celosvětová spolupráce, ale že by někdo měl svoji národní, to má opravdu jenom Čína. Takže Čína dneska už není zaostalá země. Teď se třeba vrátíme na chvíli zase k té České republice. Co si myslíte, že tedy potřebuje Česká republika? Česká republika... Na co bychom se měli prioritně soustředit? Měli bychom se soustředit na to, kde máme nějakou komparativní výhodu. Máme tady stále ty kvalitní univerzity. To znamená, měli bychom rozvíjet technické obory a měli bychom se snažit, aby výsledek práce našich podniků a našich technických oborů se nepřesouval do ciziny. To znamená nebýt jenom montovnou pro Německo a mít nějaký svůj vlastní průmyslový program. Taky bychom se měli odpoutat, i když to bude velmi těžké, od té evropské doktríny rovnosti mužů a žen, protože to je takové... Jako muži a ženy si jsou rovni samozřejmě před zákonem, ale každé to pohlaví má vlastně jinou komparativní výhodu. Jo? Například se mluví o tom, že ženy by měly mít stejný plat jako muži, ale v skoro čistě mužských oborech, kde prostě kvůli tomu, že často vychovávají děti, nepracují, takže mají kratší tu kariéru a tím pádem mají pak menší zkušenosti a muži mají vyšší plat průměrně, ale zase nikdo z těch vládnoucích kruhů se nezabývá tím, že ženy mají trojnásobný plat, modelky mají trojnásobný plat než modelové, když to tak řeknu. A nikdo se tady o tom to nebaví, prostě ženy mají jiné výhody než muži, hodí se na něco jiného. A měli bychom ctít rozdílnost pohlaví. Nesnažit se z žen dělat muže a z mužů dělat ženy. Kolik vy znáte pohlaví? Spekuluje se o tom, nebo tvrdí dokonce, že těch pohlaví tady máme spoustu? Tak jestli si někdo chce být zajímavý tím a říkat, že je nějaké třetí, čtvrté, páté pohlaví, ať si to klidně dělá, ale ať neobtěžuje s tímto ostatní lidi, prostě pohlaví jsou dvě. A jak to třeba vidíte z muži? Máte jasno i z muži? Tak ono, to je jednoduché. Ten člověk vlastně... Když jsme se bavili o ženách, teda, aby jsme se vrátili k mužům. Ještě já jsem nedodal u těch žen. Jo? Ženy prostě oni můžou budovat tu kariéru. Ale potom stejně zjistí, že chtějí mít tu rodinu a vychovávat děti je prostě stejně to nejhezčí. Já jsem to taky třeba dřív nevěděl, když jsem neměl žádné dítě. Ale teď si to prostě už jako nedovedu představit a být s tím dítětem, to je prostě nejlépe strávený čas vůbec. A co se týče mužů, tak ono je takové staré... Myslel jsem to, co se týče mužů ve vztahu k tomu zařazení v té společnosti a v té rodině. Jo, jak vnímáte to postavení muže a ženy, nejenom jako v rodině, ale v tom celospolečenském jako žebříčku, pracovním žebříčku, jak jste to naznačil? Nebo... On to každý pozná potom, když má děti. Když se narodí to dítě, tak prostě, když u něho ten muž není, tak je to špatně, ale ta matka, to je naprosto nemyslitelné, že by nebyla s tím dítětem. A ten chlap to vidí, že... To dítě je naprosto vázáno na tu matku a musí být s tou matkou. To znamená, z přirozenosti věci ten muž by se měl postarat o to, aby udělal dobré prostředí pro tu rodinu, aby zajistil, já nevím, obživu, finanční prostředky a tak dále, pomáhal té ženě s výchovou dětí samozřejmě, ale ten muž nemůže, zejména třeba v prvním půl roce, nahradit tu matku. A jestli někdo říká, že ano, tak buď neměl děti, anebo je to nějaký pozér prostě. A on je takové staré pořekadlo, že muž by měl splodit syna,
zasadit strom a postavit dům. No tak když to máme od konce, tak ten dům může buď teda postavit, ano, aby samozřejmě ta rodina měla prostředí vhodné ke správnému rozvoji těch dětí, nebo si ho může koupit na hypotéku, pokud má na to prostředky, těch možností má dneska víc. Zasadit strom, to znamená nejenom fyzicky ten strom, ale dělat nějaké prospěšné věci pro tu společnost, rozvíjet se ve své profesi, nebo například podnikat. No a potom splodit toho syna, aby měl někomu možnost to předat. No a splodit dceru samozřejmě, to je skvělé pro toho muže taky, protože on si vezme ženu, kterou má rád, a potom mu před očima vyrůstá vlastně nový člověk, nová žena, která se podobá jak jemu, tak té jeho ženě, kterou on má rád. A potom, když ta dcera je dospělá samozřejmě, tak musí se snažit směrovat, aby si nevzala špatného muže, no, protože když si pak ta dcera veme špatného muže, tak za to bohužel musí nést následky. Je to, myslím si, hlavní poslání každého, aby mohl vychovat potomstvo, vychovat rodinu, komu se povede mít jak syna, tak dceru, nebo třeba ještě i víc dětí. Myslím si, že každé dítě je další radost do toho jeho života. Nepochybně a ta společnost naše potřebuje vyšší porodnost, takže mělo by to být i motivační. Když se teď vrátíme zpátky k té vaší kandidatuře do Evropského parlamentu, pojďme si něco říci k vašemu volebnímu programu. Je něco, co byste chtěl zmínit pro diváky? Povídáme si tady o spoustě věcech, aby vás diváci poznali, ale nepochybně je bude zajímat i to, s čím do toho Evropského parlamentu jdete, s čím byste tam chtěl uspět, pokud to není tajné, není to vaše know-how, ale asi byste to měl divákům nějakým způsobem přiblížit, to hlavní. Já si myslím, že každý by měl navazovat na to, co se v životě naučil a co v životě dělal. To znamená, kromě samozřejmě těch obecných věcí, co naše koalice prosazuje, to znamená zastavení nelegální migrace, peníze pro nás, ne například na Ukrajinu, tak já samozřejmě pracuji celý život v informačních technologiích a vidím, jak je nejenom naše republika, ale i Evropská unie v této oblasti zaostala. Teď my nemáme kloudně žádnou sociální síť, my tady používáme Facebook, Instagram, což jsou americké platformy, TikTok, což je čínská platforma, a tam nahráváme svoje videa, dáváme tam svoje komentáře a všechno to leží na těch amerických a čínských serverech. To znamená, Američané a Číňani o nás ví vlastně všechno. Jo? Kdyby jsme takovou platformu měli my, nebo aspoň teda ta Evropská unie, tak by to byly určité výhody pro tu Evropskou unii, protože měla by ty informace. To samé vám platí v datových úložištích, tam máte zase cloudová řešení, americká, čínská. To samé v platebních systémech, finance tečou přes americké platební karty Visa Mastercard, jo, nebo přes čínské Union Pay. Není tady zase nic našeho. Za každou platbu odtékají peníze, buď teda přes Asii do Číny, anebo přes oceán do Ameriky. Není v Evropě bohužel nic, co by bylo našeho, a minimálně v těch cloudových řešení tím se dá začít vybudovat nějaký český alias evropský cloud a postupně se vymanit ze závislosti na těchto dvou velmocech. Není to zase tak složitá věc. Vlastní věci nemá jenom Čína a Spojené státy, ale mají to třeba i Indové, Rusové, Japonci a poslední dobou třeba i Turci a Brazilci. No. Máte už nějaký plán, kde konkrétně třeba v kterém výboru byste, když byste se dostal do toho Evropského parlamentu, se chtěl v něm angažovat? Předpokládám tedy, že to bude nějaký výbor, který bude souviset s tím, co jste teď říkal.
Určitě pro informační technologie v nějakém výboru nebo podvýboru. Já teda ještě se přiznám, nemám v hlavě. Vím, že těch výborů a podvýborů je tam 20, takže určitě se nějaký tak najde, který je mně blízký pro moji specializaci. Určitě. A mezinárodní vztahy samozřejmě, protože z důvodu toho, že jsem hodně obchodně cestoval, tak si myslím, že rozumím mezinárodním vztahům lépe, než třeba většina lidí nepolíbená zatím prací v Evropském parlamentu. Teď se hodně rozmáhá, vidíme to všichni kolem sebe, takzvaná umělá inteligence, a já jsem si na ní vzpomněl právě teď, když hovoříte o informačních technologiích. Zajímal by mě váš názor na umělou inteligenci. Vedou se na ní různé názory, někdo si myslí, že je to průšvih velký, že to sebere lidem práci, někdo v tom vidí naopak výhodu, že se práce lidem uleví a budou za nás tu práci vykonávat roboti. Další jsou tam bezpečnostní rizika zneužití umělé inteligence, falšování různých, já nevím, dokumentů, fotografií, materiálu. Dá se to vůbec jako ohlídat, nebo bude se muset pravděpodobně asi ano upravit tomu nějak legislativa? Přemýšlel jste nad tímto tématem? Umělá inteligence, ona je, záleží jako na co je natrénovaná a pro jaké účely slouží. Když si třeba vezmeme umělá inteligence pro generování textu, zadáte prostě nějaký článek, aby vám vygenerovala nějaký text, tak ona jako není chytrá, jo? Ona prostě je natrénovaná na obrovské množství dat a vlastně nedělá nic jiného, než zřetězuje ty texty. Takže když se jí zeptáte na něco, co je všeobecně známé, já nevím, jaké je hlavní město Francie, tak vám prostě napíše, že je to Paříž a není na tom jako nic neobvyklého. Ale když se jí zeptáte na něco, co, o čem jakoby nikdo nikdy moc nepřemýšlel, ale přitom je to jasné, tak ona prostě hledá v těch svých datech a kolikrát dokáže vyplodit úplný nesmysl. No já si myslím, že povede to k tomu, že na internetu bude spousta různého balastu, lidi si budou hodně ověřovat, jestli je to vlastně důvěryhodné, každý si to může vygenerovat, a to je jedna věc. A druhá věc je, že za každou umělou inteligencí stojí nějaký výrobce té umělé inteligence. A ten zase chce, aby ta umělá inteligence vás nějak ovlivňovala. Jo, ale může to být zneužitelné, když teď mluvíte o tom ovlivňování? Samozřejmě. Například vím, že ti programátoři, myslím, že to bylo v Google, mluvil o tom i jeden bývalý český zaměstnanec, co na tom spolupracoval, teď si teda nespomenu na jméno, že oni tu umělou inteligenci ručně nastavovali v určitých politických tématech. Jo, takže když jste se zeptal například na Joe Bidena, amerického prezidenta, tak vám to vrátilo výsledek, že je to demokrat, stoprocentní, že chce lidská práva a takové věci. Když se zeptali na Donalda Trumpa, tak naopak ho očerňovala, že je to prostě totalitář a populista, extremista a tak dále. A tady tyto věci tam byly nastaveny ručně. Takže za každou umělou inteligencí je nějaký ten její tvůrce, který chce, aby se nějakým způsobem chovala. Na druhou stranu dá se velmi dobře používat, třeba když jste programátor počítačový, tak ona vám takové ty rutinní části kódu sama rovnou napíše, nemusíte se s nima zdržovat, takže využívat to v těch věcech, kde je to vhodné, s tím není žádný problém, ale byl bych opatrný, aby se lidi na to spoléhali samozřejmě v nějakých politických, možná i ekonomických otázkách. No, tak necháme se překvapit. Je ještě něco, co byste chtěl našim divákům sdělit v návaznosti třeba na to, co jsme si tady povídali, nebo co byste chtěl, čím byste chtěl to naše povídání doplnit? Čím se chcete třeba odlišit jako od těch ostatních kandidátů do Evropského parlamentu, třeba i z té SPD, nebo máte jeden stejný předvolební program. Vy jste tady hovořil o těch informačních technologiích, čili chápu to, že to je taková vaše specializace.
čili nepochybně. Je tam třeba ještě něco, čím byste se chtěl prosadit, upozornit na sebe? Ještě možná bych zmínil dnešní situaci v médiích, protože ty hlavní média, oni jsou, řekněme, všechny prosazují liberálně demokratický názorový proud. Já teď nebudu mluvit o tom, kým jsou vlastněny, jo, například Hospodářské noviny aktuálně, vlastní to. Zdeněk Bakala a tak dále. Takže je tady takový trend umlčovat určité názory. Problém není v tom, že ty naše média by lhaly. Oni jako řeknou tu pravdu, ale problém je ten, že oni neřeknou ten zbytek, který je ale často velmi důležitý. Potom ale už je to manipulace, je to tak? Je to manipulace, ano. Oni například manipulují se situací, bych teď nechtěl jako zabíhat do detailů, ale na Slovensku říkají tam, jak tam je najednou nedemokratická vláda, protože prostě nevyhrál ten jejich oblíbený kandidát. Manipulovali tam i o atentátu na premiéra Roberta Fica. Vůbec například neřekli, že ten atentátník byl velkým sympatizantem strany Progresivní Slovensko, což je něco, jako je naše pětikoalice. Tady všechny tyhle ty skutečnosti oni zamlčeli, jo? Že byl velkým podporovatelem Ukrajiny, vykřikoval tam sláva Ukrajině a tak dále. No a já si myslím, že je důležité, aby lidi věděli tyto informace, které tyto média zamlčují. Tak nepochybně formuje to jejich názor a ten názor by měl být svobodný a v duchu demokratických principů. Oni jsou totiž pak sami proti sobě. Oni způsobují to, že lidi, spousta lidí je přestane brát vážně a přestane je poslouchat. Čímž si jo? Myslím jako... potom, že i tyhle ty manipulace začnou v jistý moment být kontraproduktivní v roce 89 už nikdo toho bolševika nebral, v roce 82 už ho nikdo nebral vážně. A víc lidí, prostě, když vidí tady tyto představitele, tak prostě namávne rukou. Takže možná je to nakonec i správný už v současné době, že ta média se takto chovají, protože naopak, kdyby ještě jako přidali plyn, tak možná tím rychleji by se to všechno změnilo k lepšímu konečně. No to ano, nemyslíte? Ale když oni mají za sebou ty silové složky, které například jsou schopny umlčet ty média, které jim jsou nepohodlné, tak jako se z toho nevyhrabete. Jo, to opravdu musí ve volbách lidi, dokud je ještě čas, navolit, aby ta liberální demokracie neměla veškerou moc. To znamená, dneska má sněmovnu, senát, většinu krajů, většinu zastupitelstev, média, prezidenta. Na tom Slovensku to třeba tak není. Jo? Tam mají... Proč si myslíte, že to tam tak není? Proč si myslíte, že ti Slováci, ptá se na to, nebo se o tom baví spousta lidí, že v tomto jsme de facto jako pozadu oproti nim? Myslíte si, skutečně jsme pozadu, nebo proč ten vývoj jako je tam jiný, než proč je jiný třeba v Maďarsku? Dá se to nějak paušalizovat? Nebo naopak konkretizovat? V Maďarsku je to proto, že premiér Viktor Orbán tu svoji pozici budoval dlouhá léta a má za sebou i média. Ta liberální demokracie není přirozená pro člověka. Čili kdo má média, nikdy, tak vládne. No, on nemá všechny média. On má, tam je to, dejme tomu, půl na půl, jo, s tou opozicí liberálně demokratickou. Ale když je to půl na půl, tak ta liberálně demokratická strana vždycky prohraje, protože ona není přirozená pro ty lidi, nezajímá to ty lidi. Ta liberálně demokratická strana může vyhrát jenom v případě, že ze sebou má drtivou většinu médií. Tak je to u nás. A co se týče Slovenska, tak tam je to jiné v tom, že ta liberální demokracie vlastně byla zastoupena jednou stranou hlavní, to bylo to Progresivní Slovensko, a byly naprosto viditelní. To znamená, lidi je mohli odlišit a kdo chtěl liberální demokracii, volil je. Kdežto u nás, oni jsou rozdělení na pětikoalici a v dnešní době i na sociální demokracii SOCDEM, ne ČSSD. Takže těchto šest stran, jakoby jsou ti liberálně demokratičtí politici
roztáhnutí a jsou jakoby v konkurenci sami se sebou, takže ten volič má pocit, že když třeba přijde od STAN k TOP 09, takže udělal změnu, ale on žádnou změnu neudělal. Když to na Slovensku to bylo jasně definované, jasně viditelné a proto oni prohráli. U nás bohužel tímto způsobem vyhráli. A už není varianta ani ta sociální demokracie alias Socdem pod vedením pana Šmardy, která vlastně vyloučila lidi s nepohodlnými názory a vlastně se stala liberálně demokratickou variantou pro vládnoucí pětikoalici. Takže uvidíme tedy, jak to bude. Proto říká se, že ty evropské volby letos budou takým lakmusovým papírkem. Bude to určitý náznak toho, jak by potom mohly vypadat, nebo jakým směrem by se mohly ubírat i ty volby parlamentní následně. Co si myslíte, jakým směrem ta Evropa se bude teďkon ubírat? Bude ta konzervativní část toho politického spektra posilovat? Vnímáte to tak, nebo tušíte, že bude stejný výsledek, co se týká zastoupení konzervativních a liberálních stran v Evropském parlamentu, protože už se snad ani nedá mluvit o pravici a levici, ale diváci už si zvykají na to rozdělení liberální a konzervativní, liberální, progresivistický, že? Takže neomarxistický, záleží, ono je potřeba to pojmenovat, jo? Například komunisté byli jasně viditelní, jmenovali se tak, strana byla komunistická, ale tím, že ta liberální demokracie je takto rozplyzlá různě, tak proto ona má pořád takový vliv, sama by neuspěla. Myslím si, že se to posune, ale jak silně se to posune, to prostě záleží, zdali ti nevoliči, kteří volí přirozenost, přijdou k volbám. A přijďte k volbám, přijďte do voleb do Evropského parlamentu 7.-8. června a doufejme, že se situace po volbách posune správným směrem. Takže já si myslím, že teď je asi ten nejlepší čas. Tento rozhovor už si taky povídáme dlouho. Původně jsme se domlouvali, že to bude na chvíli, ale jak vidno, tak by bylo ještě dlouho o čem si povídat. A já bych vám tedy chtěl poděkovat za vaši návštěvu. A pro diváky ještě jednou bych chtěl poznamenat, že dnešním hostem byl pan magister inženýr Boris Latín, který kandiduje za SPD Trikolora z 5. místa kandidátky do Evropského parlamentu. Takže pane Latýne, děkuji a přeji vám úspěch a ať se nám to všechno všem podaří. Taky děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.